Dneska vaříme sádlo a škvarky v železném hrnci. Máme tady sádlo od řezníka, zhruba 3 kg. Začneme tím, že sádlo nakrájíme zhruba na kostičky 1 cm velké. Začneme tak, že nakrájené sádlo dáme do rozpáleného hrnce. Malinko to podleju, aby se to nepřesušilo. Přikryju to pokličkou a nechám na plotně. Takhle sádlo vypadá zhruba po 40 minutách vaření. Zamíchala jsem to pouze jednou, mám to na hodně nízkou teplotu, takže se to dusí a už se vydusilo celkem hodně sádla. Takhle sádlo vypadá po hodině a půl smažení. Určitě nám ještě chybí další minimálně půl hodina do konce. Takhle sádlo vypadá po 2 hodinách vaření a jsme připraveni ho slít. Takhle vypadá hotové sádlo, čisté nalevo, sádlo se škvarkama uprostřed a škvarky na talíři. Ještě jsem chtěla dodat, že v některých receptech se uvádí, že se do sádla má přidat lžíce buď to vína, bílého vína, anebo mléka, aby bylo sádlo bělejší, což já jsem neudělala. Ale jinak to můžete také vyzkoušet a pokud se vám tohle video líbilo, navštivte naše stránky českerecepty.com pro další recepty a inspiraci k vaření.